Hledáme člověka, který má být a musí být výrazná osobnost, vůdčí osobnost, která zaujme lidi, má charisma, současně se věnuje prioritně nějakým způsobem řešení společenského problému. To jsou lidi, kteří jsou autenticky spojení s tím prostředím, kde jsme je našli, a to je vlastně jako super. Je to o vytváření hodnoty, a nejenom finanční, ale vytváření hodnoty pro společnost, pro svět. Proč se má podnikatel dělit, aby měl radost z toho, že se dělí?